Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 25. Je nadepsána jednotky objemů zapisování desetinými čísly. Pojďme se podívat na úvodní žlutý rámeček, co zde vidíme. Jsou zde jednotky objemů, mililitry, centilitry, decilitry, litry a hektolitry a jejich některé převodové vztahy. Tohle se nám může ještě hodit. Tak, podíváme se na první cvičení, přečteme si zadání, doplňte. 7 decilitrů rovná se kolik litrů, takže máme převíst z decilitrů na litry. Tady je nápověda. 1 decilitr je 10 krát menší než litr, desetina litru, Dělíme deseti, takže sedm děleno deseti, sedm děleno deseti. Když dělíme, pohybujeme s desetinou čárkou doleva, a když deseti dělíme, tak je tam jedna nula, tak o jedno desetiné místo doleva. Takže to je takhle 0,7 desetin litru. Ještě se podíváme na tu tabulku. Takhle si dáme dolů, takže kde jsme byli? Na decilitrech a převáděli jsme sem na litry. Ano, desetkrát, no a litry jsou, můžeme si to říct ještě jinak, desetkrát větší jednotka, bude jich desetkrát méně, protože větších jednotek je méně, proto dělíme deseti. Tak pojďme se podívat dál. 3,4 litru rovná se kolik decilitrů. Takže kde jsme? Jsme na litrech a budeme převádět na decilitry, což jsou menší jednotky, bude jich více, takže když jich bude více, tak budeme násobit. Budeme násobit deseti, když násobíme deseti. Ano, tady to máme v závorce. Pohybujeme desetinou čárkou doprava a když deseti, tak o jedno desetinné místo, protože je tam nula. Jedna. Takže to máme 34 decilitrů. Pojďme se podívat, já to tady mezi tím ještě smažu, na další řádek. 30 litrů rovná se kolik hektolitrů, takže zase, kde pak jsme? litry převedeme na hektolitry. Takže to bude stokrát, ale co větší nebo menší? Hektolitry jsou větší, bude jich méně, čili když jich bude méně, tak budeme dělit stem. Stokrát. Jsou tam dvě nuly, takže o dvě desetiná místa posuneme vlevo, když dělíme. Jedno, druhé. Nula celá, 3 desetiny litru. No a vedle 2,16 hektolitru převádíme na litry. Takže zase obráceně na litry litrů bude více, násobíme s tém dvě desetiná místa doprava. Pohneme takhle desetinou čárkou. Takže jedno, druhé, 216 Litrů. Tak, tohle byly první dva řádky. Já posunu tabulku takhle nahoru a vy zkuste tady ten poslední řádek vyřešit sami. Na chviličku si přerušte video. Podíváme se na řešení. Takže ještě jednou spolu. 8 mililitrů převádíme až na litry. Mililitry převádíme až na litry. Desetkrát, stokrát, tisíckrát větší jednotka, takže jich bude tisíckrát méně. 8 děleno tisícem, tady jsou tři nuly, čili tři desetiná místa doleva. No a to tady nemáme, tak já si tady pracovně takhle přidělám ty nuly. Jedno, druhé, třetí, až semhle sem. Takže 0,8 tisícin litru. No a vedle, to bylo obráceně, z litrů na mililitry, čili těch mililitrů bude tisíckrát více, jsou tisíckrát menší, takže násobím tisícem, takže pohybují desetinou čárkou o jednu, dvě, o tři místa doprava. Takže já si tady takhle přidělám ty nuly. 1, 2, 3. Jo, 4200 ml. Tak, tabulku uklidíme. Podíváme se na řešení. Výborně, máme správně. Tak... Doufám, že jste pochopili, jak pomocí té tabulky můžete zapisovat desetinými čísly převody jednotek objemu.